Sponzorem pořadu Havlíčkobrodské minuty v rámci internetového vysílání televize HBIN jsou tiskárny Havlíčkův Brod, akciová společnost. Milí diváci, vítám vás u dalšího vydání Havlíčkobrodských minut. V úvodní reportáži se můžete podívat na přestavbu Havlíčkobrodského nemocničního parku. Nemocniční park v Havlíčkově Brodě by měl projít změnou. Jedná se především o park ve spodní části, kde jsou zakládající budovy nemocnice. Už od počátku ledna začala firma Green Projekt revitalizovat prostory parku. Převážně ta je financována celá akce, je to projekt revitalizace nemocničního parku. Jedná se zejména o ten park ve spodní části, kde jsou zakládající budovy nemocnice, čili pavilon A, chirurgie bývalé. V současné době to slouží jako domov důchodců. Tak tento park bude revitalizován, dojde k různým úpravám. Nyní jsme začali s kácením stromů a keřů. Hlavním cílem tohoto projektu je vytvoření klidného a relaxačního prostředí pro pacienty, návštěvy pacientů a všechny osoby, které parkem procházejí. Hlavním cílem je, že chceme vytvořit pro pacienty takový důstojný a klidný park, který by skýtal vlastně takovéto zázemí pro relaxaci, pro procházky našich pacientů a samozřejmě i pro blízké osoby, aby si tam zkrátka mohl kdokoliv, kdo půjde kolem, odpočinout a zarelaxovat. Nová podoba parku by měla být hotová do konce tohoto roku, přičemž by neměl být uzavřen celý park, ale pouze jeho polovina. Prostory Havlíčkobrodského gymnázia patří od pondělí 4. února výstavě Reinkovské variace, na níž jsou prezentována díla, která vytvořili studenti zdejšího a vrchlabského gymnázia na 3. ročníku výtvarného kurzu na nedaleké malířovně. Jehož minulý ročník byl inspirován dílem Bohuslava Reinka. My jsme s kolegou z Vrchlabí kamarádi výtvarníci a spojuje nás vlastně to, že nejen, že teda učíme výtvarnou výchovu, ale jsme i aktivní výtvarníci. A napadlo nás a jezdíme na Lipnici léta tvořit sami, tak nás vlastně napadlo, že bychom tam mohli vzít i studenty a spojit naši tvorbu aktivní s jejich a tak vlastně vzniklo před 3 lety tento nápad. Má to podobu týdenního vlastně kurzu, to znamená, že nás je z každé školy zhruba 10, je to ty 20 studentů a vypadá to tak, že to je vlastně takové soustředění týdenní aktivní tvorba v ateliéru v přírodě. Tvoříme přímo kolem té malířovny na statku v těch prostorách a je to vlastně krásně strávený týden tvůrčím způsobem. Ty poslední 2 roky jsme dělali vždycky výlet, jednou to byla Okrouhlice, po druhé Petrkov a jako ten výlet v podstatě určuje potom to, co se děje dál, to znamená skici, které třeba vzniknou na cestě nebo v tom objektu potom převádí do té techniky, jednou to byla malba na plátno akrylem a teď to byla suchá jehla grafika. Takže je to tvůrčí činnost na jedné straně a večer táborák, oheň, poezie. Teď tam byl i Hynek Bouchal s panem Římanem, recitovali, takže ten program je tam celkem bohat. Na kurzu se však rozhodně netvořilo pouze výtvarně. Jeden z vrchlabských studentů totiž z loňského kurzu připravil krátký vzpomínkový film. Jeden student z Vrchlabí, jako velice šikovný člověk, mladý, tak tam nejezdí proto, aby tvořil třeba grafiku nebo malbu, ale bere sebou videokameru a v podstatě celý ten týden tam natáčí a potom doma z toho sestříhá film. Většinou ho sestříhá s vtipem jemu vlastním a vytvoří vždy něco originálního. Já právě ten film jsem tvořil, aby byl vlastně takovou pro ty studenty, co tam tvořili, vzpomínkou a pro ty lidi, co na to pak koukali třeba na té vernisáži, takovou ukázkou toho, jak to tam probíhalo. Na vernisáž výstavy, které se zúčastnili i Reinkovi bratři Jiří a Daniel, dorazili i absolventi loňského výtvarného kurzu. Musím říct, že to vždycky je týden, který je prostě plný odreagování od skutečného světa. Prostě tam tvoříme a soustředíme se jenom na věci, které bychom v běžném životě nedělali. A úžasná je ta atmosféra prostě celý tý malířovny. A sama ta Lipnice má takový kouzlo, který nikde jinde není. Lipnice se mi moc líbí. Jak ta malířovna, to je prostě strašně na samotě a je to právě pěkné tím, že teď všichni žijí v těch městech a je to zrychlený ten život a tam si člověk opravdu odpočine, že tam
je kolem jenom příroda a příroda. Týden na Malíčovně to byl naprostý sen, to se nedá ani slovy vyjádřit, to je tak úžasné místo plné úžasných lidí, úžasných věcí, zkušeností, zážitků. Bylo zajímavé jako i pozorovat ten tisk, protože každý tisk byl úplně jiný, takže člověk jako nikdy nevěděl, jak to na něj bude působit, jak se to vyvede, protože ty práce, že to člověk do toho dával hrozně moc energie a bylo jako hrozný napětí a jako hezký čekat, co z toho vyleze. Bylo to určitě krásné. Tam se tvoří úplně úžasně, tam to je vždycky nádherný, takže jako tvoří se tam krásně, ale jako myslím, že to mohlo dopadnout líp, no. Výtvarné kurzy Havlíčkobrodského a Vrchlabského gymnázia si během 3 předchozích ročníků získaly značnou popularitu nejen mezi absolventy, a i proto se už nyní chystá jejich 4. pokračování, které by mělo být zasvěceno impresionistické tvorbě. Masopustní veselí ovládlo v neděli 3. února Havlíčkobrodské náměstí. Jubilejní 10. ročník započaly masky průvodem ze Scout klubu v Horní ulici. Průvod se zastavil nejprve v horní a poté i spodní části náměstí a všechny masky se představily návštěvníkům. Před radnicí došlo i k symbolické popravě kobylky a na úplný závěr zahrálo kočovné divadlo Rózy Blechové pohádku s názvem Zakletá a polena. Začalo to úplně spontánně v mateřském centru Zvoneček, kdy maminky chtěly i ve městě udělat masopustní veselí, tak jako je to na všech vsích. Takže jsme se do toho pustili, až jsme u 10. masopustu letos. Vůbec prvního masopustu v Havlíčkově Brodě se účastnilo zhruba 10 masek. A dneska už jich máme 60, 50 až 60. Každý rok je lehce obměňujeme a každý rok se snažíme i přidávat. Když ne masky, tak něco jiného. Letos to byly třeba ohně na zahřátí. Na akci se podíleli s mateřským centrem Zvoneček také oblastní charita, Kalamajka, Havlíčkobrodská dechovka a Muzeum Vysočiny. V letošní tříkrálové sbírce na Havlíčkobrodsku a Humpolecku se vybralo něco málo přes 1,5 milionu korun českých, což je přibližně o 113 tisíc korun více než v loni. Pomyslné první místo v počtu nejvíce vybraných peněz obsadilo Přebyslavsko, naopak nejméně se vybralo v Krusemburku. Ani Havlíčkův Brod se za výsledek nemusí stydět, neboť se v tomto městě vybralo něco málo přes 140 tisíc korun. Jana Dománková, koordinátorka Tříkrálové sbírky, tímto děkuje všem občanům, kteří koledníkům do pokladničky přihodili nějakou finanční částku. Druhá část Havlíčkobrodských minut bude jako již tradičně zasvěcena sportu. Uvidíte havlíčkobrodské hokejisty a házenkáře. Tímto bych se s vámi chtěl rozloučit a děkuji za pozornost. Na viděnou. Chodíte v Havlíčkově Brodě na hokej? Pak vás jistě nemohla nechat klidnými atmosféra, kterou produkuje parta lidí sdružených v občanském sdružení Rebel Hearts. Ale kdo jsou vlastně ti lidé, kteří neúnavně po dobu celého zápasu ženou své miláčky za vítězstvím? My jsme založeni v roce 2010, navazujeme na činnost fanklubu předešlého, který tu existoval cca 15 let. Jsme založeni za podporu HC Rebel Havlíčkův Brod, hokejového klubu. Vytváříme choreografie a podobně. Snažíme se podporovat náš klub, co můžeme. A jak vůbec vzniká takové choreo? Sejde se pár lidí, popřemýšlí se, co by se hodilo, co by bylo to vhodné na to utkání. Pak dejme tomu, dá se nějaký návrh dokupy, vyberem vhodnou fotku, podle ní se udělá nějaký nákres a jde se na věc. Jak dlouho příprava takového chorea trvá? Dejme tomu den, než se to opravdu vymyslí, než to někdo zpracuje trošku kloudně graficky, ten den. A potom samotná realizace záleží na tom, jak velký choreo se dělá. Členové Rebel Heart za sebou mají nejednu povedenou choreografii, kde však berou inspiraci na svá díla. Hlavním iniciátorem je určitě Osky, který má úplně fantastický nápady. Pokud mu to práce dovolí, nebo když nemá inspiraci, tak si nás musí sednout víc. Ivory, Bořek, prostě taky paráda, Vašek, Motičku. Sednem, popřemýšlí se, prohlídne se třeba internet, co by bylo vhodný. Podle nápadu, když je nápad, tak je realizace lehčí, když není nápad, tak něco se prohlídne nebo něco se, jak se říká, plácne a on je to nakonec superový nápad a jde se na to jako třeba dneska. To bylo úplně nečekaný, řeklo jsem město a už to šlo. No. Kolik je maximum lidí, co se zatím na přípravě jednoho chora podílelo?
tak v tom Šlapánově, co se připravovalo do Jihlavy, tak si myslím, že 20 lidí bylo určitě. Teď během těch dvou dnů, tak taky se nás tady vystřílo 25, takže úplně super organizace, lidi to berou prostě jako parádní zábavu, baví je to, líbí se jim to, tak proč to nedělá dál, no? Nejvěrnější příznivci havlíčkobrodského hokeje však své zájmy neupírají jen na ledovou plochu. Kluci chodili na podzim podporovat fotbalisty Slovanu Havlíčkův-Brod. Teď jsme si dohodli spolupráci se stolním tenisem brodským extraligovým, který budeme chodit podporovat. My se prakticky nebráníme ničemu do budoucna, chceme zaměřit naši podporu na celý havlíčkobrodský sport. Chtěli byste se stát také součástí fanouškovského sdružení, ale nevíte, co pro to jako zájemci udělat? Je to jednoduché. Kouknou se na naše stránky, kde si můžou stáhnout přihlášku k nám do Rebel Hearts a pak ji vyplní, přidají mě, zaplatí členský příspěvek a jsou vlastně, tím se stanou členy našeho občanského sdružení. A pokud mají chuť a nechtějí být členy, tak samozřejmě tomu taky nebráníme, aby pomáhali třeba při vytváření choreografií tady. Derby mezi havlíčkobrodskými rebely a jihlavskou Duklou, které se hrálo v sobotu 2. února, zahájila minuta ticha za Václava Borovičku, dlouholetého sportovního hlasatele, který náhle zemřel v úterý 29. ledna. Šlo o velmi rizikový zápas, a tak na bezpečnost dohlíželi nejen pořadatelé, ale i velmi početná skupina policistů. Skóre zápasu otevřel už ve 2. minutě přesnou střelou domácí Pavlík. Jihlava ale góly Beleckého a Hodka strhla vedení na svoji stranu a domácí hráče už k ničemu nepustila. Ve 2. třetině zvyšoval už na 3-1 hostující Vysloužil. Další góly padaly i ve 3. třetině, ale bohužel pro domácí do sítě brankáře Dolejše. Nejprve zvyšoval na 4-1 Filip, který v zápětí přidal druhý gól a jako poslední se trefil Prokš. Jihlava si tedy z kotliny odvezla vysokou výhru 6-1. Při dalším zápase, který se hraje ve středu 6. února, se Rebelové představí na ledě horácké Slávie Třebíč. Havlíčkobrodské házenkářky o nadcházejícím víkendu vstoupí do jarní části letošního ročníku první házenkářské ligy, v níž na ně čeká celá řada urputných bojů o důležité záchranářské body. Broďačkám, které na podzim vyhrály jediné z 11 soutěžních utkání, totiž momentálně patří až poslední 11. tabulkové postavení. O první body, jež by je posunuly na 10. příčku, která už zajišťuje záchranu prvoligové příslušnosti, budou reprezentantky havlíčkobrodské Jiskry usilovat v sobotu 9. února od 17 hodin, kdy přivítají páté Kunovice.